Nacházíme se před jižní rotundou Vršovického depa. Ve stání číslo 36 postává lokomotiva 555-0153. Obě rotundy Vršovického depa už nemají dýmníky a proto Němka musí stát komínem venku. Z obrázků to bude brzy patrné. Mrzne až praští. Na teploměru je okolo 10 pod nulou. Na následujících snímcích vám ukážeme, jak atraktivní může být návrat parní lokomotivy z filmového natáčení. Ale zpátky do Nuselské topírny. Lahůdkou bude i tento posun přes obětočný. Nejprve z té jižní, spojovací kolejí přes severní. To už Němka najíždí opatrně na severní točnu. Tuhle zástupkyni nejpočetnější lokomotivy Evropy vyrobila vídeňská lokomotivka v roce 1944 pod výrobním číslem 16968 s určením pro německé Říšské dráhy. Po válce zůstala v Československu jako válečná kořist. Roku 1960 ji ČSD prodali do uhelných dolů v Jugoslávii, kde sloužila až do roku 1990. Odtud ji spolu s dalšími odkoupil rakouský spolek Přátel železnic a roku 2001 ji zakoupil Hercules KHKD a nechal opravit do provozu schopného stavu. Před odjezdem se zvlášť v ostrém mrazu vyplatí dvojnásob, pečlivá kontrola pojezdu a dalších částí.
Jak jsme již prozradili, lokomotiva si předchozího dne zahrála malou roli ve filmu. Točilo se v Praze na hlavním nádraží, kde byly u první koleje instalovány kulisy poválečného nádraží Hamburg pro zahraniční film The Aftermath režiséra Jamese Kenta. Díky KHKD, který objednal jízdní řád přesunu soupravy tak, aby se dala dobře fotografovat, se ve spojení se špičkovým zimním počasím tento čistě účelový převoz opravdu povedl. Po dalším posunu zbývá ještě přivěsit soupravu. Ve vršovické topírně se setkává minulost se současností. Tak třeba válečná pára s elektrickou lokomotivou řady 150. Na viaduktu v Prokopském údolí vyniká stylová čistota jedinečné soupravy. Vezeme 3-4 vozy řady CA a starý poštovní vůz německého původu. Nutno zmínit, že tato noblesní souprava, včetně lokomotivy, patří společnosti Hercules KHKD. Odjezdové mechaniky nám napovídají, že jsme v Jenči, poslední stanici mezi Prahou a Kladnem, kde zatím zůstala mechanická návěstidla. Krátká zastávka ve stanici Stochov. Prezidentský salónek může dnes zůstat uzamčen.
Bohužel kameraman ve spěchu zapomněl očistit objektiv, ale vyřazení takového záběru by byla velká škoda. Krupé musí četa provést nezbytný posun, oběd, soupravu a za chvíli můžeme vyrazit plnou parou na Kolešovku. I tady zatím šperkují zasněženou stanici mechanická návěstidla. Dolní zastávkou Chrášťany se sune Němka tendrem napřed a pískáním varuje případné řidiče a chodce.
komu by ještě v uších nedoznívaly dvouhlasé tóny lokomotivní píšťaly. V Kněžev si se ještě musí rozposunovat souprava. Ech, ty záběry, jako kdyby vypadly, dejme tomu, z roku 1944. Ujel nám vagón? Nikoli. Vše je pod kontrolou Jardy Křenka v roli posunovače. Až se rozplyne oblak páry, tak se na vlečce KHKD v Kněževsi najde i chvíle na společné zapózování s druhou Němkou 555-0301. Ta má pro změnu za sebou mnoholetý pobyt v SSSR. Z Kněževsi pak 555 s jedním vagónem zamíří do Lužné, kde v muzejním depu bude odvodněna a zazimována. Ještě pár posledních obrázků zimy na Rakovnicku a na závěr poděkování nadšencům z KHKD za uspořádání této spíš bonusové akce.